Nazdar, nazdar lidi, zdarec, ranec. Je tu český vidlák a vítejte u tohoto dnešního dalšího pokračovacího let's playe na naši hru Adventní kalendář České televize Dčko. Vítejte, vítejte, kdo jste tu nový, tak nezapomeňte dát hlavně like a odběr pro více videí, ať vám neuteče ani jedno další video, protože to by byla škoda. Jste totiž nejlepší fanoušci a v komentářích jste úplně superoví. A prostě všichni jsou tady tak skvělí, tak se přidejte k nám, protože tady je úplně nejlepší publikum, všichni jsou tak úžasní, tak se přidejte a všichni budeme spokojeni a rádi. Tak dneska se nám otevřelo 15. okénko adventního kalendáře a to znamená jen jedno. Do adventního štědrého dne chybí už více, vlastně jenom míň jak 10 dní, takže 9. 9 dní. Ne, blbost. 24, ale jo, no 9 dní je šílené, jak to utíká. No nic, jdeme na to, 15, jdem hledat 15. Kde je? Zvířená, pejsek. Co říká? Vrčí a štěká. Zvířená, teda, jdeme hrát. Zvířená už na nás čeká. Vidíte, jaký kocour tady se usmívá, roztomilej, pěknej. Já mám rád kocoury, kočky. Tak, pak jsou tady psi. A nějaká koza a klokán. Ovečka nám zabečela. Děkujeme, ovečko. Teda, co to je, jak hrát? Dostaň míč přes síť na zem do pole soupeře a zabraň mu ve snaze o to tež. Rozcvička. Tak to vypadá, že to je nějaký volejbal. Přidáme hráče. Lama, která se bude jmenovat Karel. Karel, Lama Karel. A to druhý to nevím, co je. A tady bude třeba pes, ne, tady bude kocor, František. František kocor proti Lamě. Je? To je pro dva lidi, to je volejbal, dobrý, ajajaj, jej damane, husa nám tady hraje, tak hraju sám proti sobě, je to sice vtipný, ajajaj, lama Karel, lítá, Karel se taky snaží, kocor, ne, ta husa, to je dobrý, jak ona tady to... No tak, Lamo, snaž se, Karle, prohráváš, čověče. No, František se snaží. Tak, budu se snažit vždycky na jedné straně a podle toho se budu snažit i na druhé. Tak, a Karel útočí teď. A František se nevzdává, ale dostal gól. Tak. Karel se rozjíždí a Berany Duc udělá a hned mu to spadlo za... Podívejte se, a kačer, čínská kachna to. Tak, František Kocour se naštval a řekl si tak, a jdem na to. 4, 5. A je to síťka, Františku, musíš to dát přes síť a ne do síťky. No, Kocour František, moc se mu to nepovedlo. A Lama Karel se rozbíhá, a to byla teda zajímavá střela. Ale František to nevybral, vlastně to vybral. A dal gól. Karel prohrává 3-4. Tak, František, to byla rána. Karel se snaží vracet úder, ale František ho má pod... Nemá ho pod kontrolou. Prohrál, dostal gól. Tak je to 4-4. Tak, a Lama Karel. Co to dělá Karel? Karle, neblázni. No. A to byla prána a František má co dělat, aby to vybral. Podívejte se na to. To je napínavý zápas. Ale František vrací úder a ještě, ale nedaří se mu dostat míč přes síť. Až teď Františkovi se to povedlo, ale Karel zachytil svým hřbetem. A je to velice napínavé. A snaží se oba dva, ale Karel to vybral. No tak, Františku, snaž se, Karle, ty ne, Karle, ne, co se ti nepovedlo. Gratulujeme. František se stává vítězem, hraje se do pěti. Tak, hrát znova. Tak, a my se podíváme. Opravdu chceš ukončit? Ano, chceme ukončit. Tak, takže to jde pouze ve dvou, co turnaj.
vyber si svou postavu, zvol si počet hráčů a obtížnost hry. Karel, Lama Karel bude hrát sám. Karel, jo, já jsem to zadal blbě. Když tam zadáte jenom jedno hra, tak to jde, hrajete proti automatu a to je ono. No ne, proti sobě, kulhavá koza, hrajeme turnaj proti kulhavé koze. Ale výborně, Karel se snaží. Dívejte se, kulhavá koza, jak je agresivní. A měla moc zásahů, to už nejde. A proto Karel dává vrací úder. Lama Karel se snaží a zase kulhavá koza. Prohrála, protože to moc krát střelila. Hezky, to byla šleha. Panečku, kulhavá koza má s tím problém. Podívejte se, jak hraje dozadu. A moc doteku, takže kulhavá koza opět má trestný bod a Karel vede. Hezky, Karle, pěkně. Karel se snaží svou hlavou všechno vybrat. Hop, Karle, pojď. Hezky, hezky, pojď. To byla síťka. Kulhavá koza to nevzdává. Je, Karel dostal bod. Čínská kachna uklidí míč. A Karel opět připraven vybírat. Je. Co to je tohleto? Podívej se na tu kulhavou kozu, jak je nebezpečná, člověče. No, ta se snaží. A jej to prd platný, protože Karel se nevzdává. Hezky, dívejte se, jak to vybral. Hop. Moc doteku. Hezky. Co to je za zvuky? Hezky, pojď. No, ne. Já bych to radši ovládal šipkama. Ne VSAD. Taky nepohodlný. Hezky, Karle, pojď. Musíme porazit kulhavou kozu. Ne, Karel prohrává. Do Brna. To je nadávka místo do P. Do zadku, že jo? Tak říkáme do Brna. Tak, kulhavá koza něco nacvičuje. Výborně. Dala Karlovi bod. Asi prdla, ne? Na hlavu. No. Teda, pozor na to. Kulhavé koze se to nelíbí. Karel vyhrál. Výborně, Karel vyhrál. No ne, finále, dívejte se na to. Proti mazané koze bude hrát Karel. Tak teda jedem. Karle, pojď. Jejda, man. Jejda, Karle, ty jsi to tak pokonil. Ty jsi to polamil, ty jsi lama, tak jsi to polamil. Tak pojď, znovu. Nenecháme si prohrát zápas. A mazaná koza to podělala. Výborně. Hezky, to byla hlavička, panečku. Hezky. Pěkně, musíme porazit mazanou kozu. Jo, pěkně. Karle, pojď. Snažíme se. Výborně. No, Karle. Nech mě balón, ne můj. Pojď, hezky. No, špatný. Je to špatný. Pojď. Musíme se rozjet víc. Mazaná koza vede, takhle to nejde, Karle. Nesmí vyhrát ta mazaná koza. Tak to byla pecka. No, Karle, to byla bomba, výborně. Kačer to odkopl pěkně na sraně, pořádně. Hezky, dívej, to byla šleha. Pardon, měl jsem na oběd ve škole čočku. Hezky, už bude penalta, dívej. Jo, penalta, výborně, další bod, Karel je blízko vítězství finále poháru. Vypadá to velmi napínavě. A jak to dopadne, to jsme zvědaví. Jupi, Karel vyhrál. Získal pohár kozy Amélie. Výborně, no tak jsme to vyhráli, dívejte se. A když chcete hrát jenom sami, tak stačí tady dát jenom jednoho hráče. No, já jsem tam dal dva.
Takže pro dnešní den je to všechno, dámy a pánové, kluci a holky. Kdo jste tu nový, přidejte se, dejte odběr pro více videí, ať vám neuteče ani jedno další video. A já se na vás budu těšit zase někdy příště. Mějte si krásně a český vidlák vás zdraví. Ahoj!